Race 50 tisíc. Ale má čipy, může hrát jakékoliv kombinace ve čtyřech fiala. Po druhé za sebou, 3-2. Na druhou stranu je to mimo range těch karet, se kterými se většinou hraje. Karty byly v jedné barvě. Mohl to zkusit. Bude to zkoušet dost často. No tak, pouze kóluje. Ne, pokusil nějakou pastičku. Check. Vysoký flop, eso, dáma, check. Každý je tam za něco uchycen. Ale loták je stále lepší. Teď neví, jak na to. Novotný mu vsadil 100 tisíc. Samozřejmě, že tam může mít toho tak strach z různých kombinací. I z lepšího esa například. Nebo z postupky. Nebo z dvou párů. Na druhou stranu měl by věřit tomu svému esu. A on mu věřit bude. Se tam podousy směje. Trojka. Zajímavá karta pro Novotného, protože mu vytváří šanci na barvu. 500 tisíc. Dalších 100 tisíc. Teď už to loták musí dorovnat. Už se dostal daleko. Zajímalo by mě, nad čím přemýšlí. Pořád má dvě esa. Je pochopitelné, že má z něčeho strach a má tak velký strach, že prostě zahodil. A Novotný ukázal kvínu. A tahle rasa asi otákový musí být nebude, až uvidí v televizi.